Jedním z nejoblíbenějších okultních symbolů v hudebním a filmovém průmyslu, vrcholovém sportu, umění a tak, je takzvané vševědoucí oko boha Hora. Hor je egyptský bůh nebe, slunce a světla, bůh egyptského krále a tím i celého světa. Celý kult uctívání slunce je odkaz na Satana. Satan se také rád vydává za světlo, aby mohl odvádět lidi od pravdy, od Otce nejvyššího. Satan je ale tma. Je to mistr podvodu, klamů, lži a jeho služebníci v tomto světě jsou stejní jako on. Ve své píše se Satan považuje za rovného nejvyššímu, proto se vydává i za boha nebe. Hor je jedním z nejstarších a z nejvýznamnějších bohů egyptského panteonu. Hor je nejčastěji zobrazován jako sokol, například na paletě krále Narmera, nebo jako muž se sokolí hlavou, často s korunou horního a dolního Egypta na hlavě. Podle egyptské mytologie byl synem boha Osirise a bohyně Esety. Bůh Sutech zavraždil Horova otce Osirise. Hor pak chtěl pomstit svého otce a bojoval o nadvládu nad světem s bohem Sutechem. Po dlouhém boji, plném zvratu, nad ním nakonec zvítězil. V boji mu ovšem Sutech vyškrábal obě oči. Bohyně Eset Horovi zrak vrátila a jeho oči se staly symbolem bezpečnosti království, dokonalosti a ochrany před zlým vlivem Sutecha. Tolik tedy z mytologie. Tento symbol si vypůjčili svobodní zednáři a jiné okultní organizace, které v současné době vládnou hudebnímu a filmovému průmyslu a jiným odvětvím. Jejich vliv ovšem sahá také do politiky a finančních kruhů. Proto můžeme vidět symbol vševědoucího oka na dolarové bankovce. V encyklopedii svobodného zednářství na straně 52 a 53 se dočteme: Vševědoucí oko, důležitý symbol nadřazené bytosti, který si zednáři vypůjčili od starověkých národů. Stejným způsobem Egypťané znázorňovali Osirise, své hlavní božstvo, symbolem otevřeného oka, doplněného hieroglyfy jeho jména ve všech chrámech. Bývalý satanista William Schnabel o tomto symbolu píše: S pomocí drog a okultních technik je možné otevřít takzvané třetí oko. Toto oko se také nazývá Ajna čakra. Slouží k tomu, aby se člověk mohl spojit s Luciferovým vědomím. Je umístěno uprostřed čela. Když je toto oko trochu otevřené, člověk dostává psychickou sílu. Když se oko otevře kompletně, tvůj mozek je zaplaven čistým vědomím samotného Lucifera. To je důvod, proč je jedním ze zednářských symbolů vševědoucí oko. Je symbolem osvícení. Toto je Satanova alternativa k tomu být znovu zrozený. Člověk získává osobní vztah s Luciferem. Začínáš myslet jako on a díváš se na svět a na lidi jeho očima. To není žádná hezká zkušenost. Nahlížíš pak na lidi jako na dobytek, jako na otrávený hmyz, na něco podřadného a nehodného života a také se k ním pak podle toho chováš, s pohrdáním, odporem a nenávistí. Ti, kteří ovládají tento svět, slouží Satanu krvavými obřady a rituály, při kterých nejsou výjimkou lidské oběti, sodomie a kanibalismus. Oni nahlíží na lidstvo přesně tak, jak výše popisuje Schnabelen. Divíte se ještě tomu, proč je na světě tolik chaosu a zla? Tím,
že si hudební a filmoví superstars na fotografiích zakrývají jedno oko, vyjadřují svoji loajalitu bohu Hórovi, satanovi a okultním organizacím, které ovládají dnešní svět. Vševědoucí oko bývá také velmi často v katolických kostelech, protože je vydáváno za oko Otce Stvořitele. Tak to ale není. To je oko božího nepřítele ďábla, satana, který oklamává a svádí celý svět. Proto vás prosím, nenechte se klamat, hledejte pravdu a pravda vás osvobodí. A nakonec ještě pár fotografií již zmíněných tzv. Celebrit, vyjadřující svoji loajalitu bohu Hórovi, satanovi a okultním organizacím, které ovládají dnešní svět.